historický úspěch Trutnova a Vrchlabí. Hokejisté spojeného týmu HC Krkonoše postoupili do ligy. Účast ve druhé nejvyšší soutěži si vybojovali v kvalifikaci proti Strakonicím. Po vítězství na ledě soupeře 5-1 zvládli bez problémů i domácí odvetu. Základ k výhře 4-0 položili už v první třetině, kdy se trefili Luňák a na 2-0 zvýšil Jan Crnský. Ve třetí části narazil pečeť na postup dvěma góly Řehák. První gól to mě nahrál Vojta Perutko jasně do prázdný brány. Kdybych to nedal, tak to bych asi zahodil hodně velkou šanci. A druhá vlastně jsme jeli 3-1 a Kuba Hrdličku střílel a golmanovi to vypadlo spod vyrážečky a já jsem to akorát vyšťouch a do prázdný brány jsem to dal. Začínali jsme od důsledné obrany a když to vyjde, tak padají góly. No. Nehrát každý to, co svoje, to svý, tak jsme klidně prohráli a mohli jsme jít úplně někde jinde. Nemuseli jsme ani postoupit do kvalifikace. Výborný výkon podal v domácí brance golman Ješke, který kryl všechny střely a vychytal čisté konto. Je úplně super pocit, já nevím, jak bych to popsal. Dařilo se celému týmu, kluci tam skákali obránci. Byly to jednoduché střely, co jsem pochytal a zaplať pámu jsme tam. No, mě to dneska nepřipadalo jako jednoduchý střely, těch závodů tam bylo docela hodně. No, ale kluci, jak říkám, výborně mě zastoupili a musím jim poděkovat. Postoupili jste do ligy, jaké prožíváte pocity? No, fantastický, je to historický úspěch tady pro ten klub, jak pro Trutnov Vrchlabí, tak pro Krkonoše a kluci si to zasloužejí, můžu teďka slavit, odmakali to, sezóna výborná, bezvadný. Jaká to byla série proti Strakonicím? No, viděli jste sami, hrozně těžká, ty Strakonice hráli to sami doma, my jsme to museli vybojovat. Je to obrovský zadosti učinění pro mě a pro všechny kluky, protože se to tady o to bojuje už tolik let a jsem rád, že jsem u toho mohl být. Prozradíš něco z oslav, jak budou vypadat? Tak jako, asi si to dokážete představit. Máme nějaký pivo, nějaký šampáňo a víc asi prozrazovat nemusím. My jsme vám tady přinesli, takže to dejte. Děkujem. Samozřejmě sehráli jsme nějaký přátelský utkání s prvoligovými manšaftama, takže víme asi, jak to tam vypadá. A pro první sezonu tam rozhodně budeme mít udržet tu soutěž. Jo, nejdeme tam s tím, že chceme postup do extraligy, to rozhodně ne. Navíc si myslím, že ten kádr, který tady bude muset asi doznat i nějakých změn, ale to je všechno daleko a teď prostě budeme slavit. To pro nás ta oslava. Hokejová sezóna juniorů HC Krkonoše je u konce. S přípravou na tu další ligovou začnou v květnu. Pro Trutnovinky.cz Michal Bogáň.